Naším dnešním hostem je Františka Kuncová, žena českokrumlovská pro rok 2023. Paní Kuncová, vítám vás u nás ve studiu. Dobrý den. A gratuluji k tomu ocenění žena českokrumlovská. Děkuji a děkuji za pozvání. Řekněte mi, jak vlastně se to sešlo. Víte vůbec, kdo vás navrhl, protože těch návrhů tam byly desítky. Vy jste se vlastně dostala do finále potom, které vybírala komise. A byla jste asi překvapena úplně do poslední chvíle. Já jsem vůbec o ničem nevěděla. Teda, že tohle to existuje, jsem věděla. Jednou jsem byla dokonce na jízdárně, když to bylo ještě v Českým Krumlově. Ale jinak nic. A teď jsem najednou dostala mail. Já jsem koukala na to. No, tak jsem to potom zjistila. Myslím, že mě navrhly ty dámy, které se účastní toho našeho informačního centra, kde jsou různé aktivity a některých se oni zúčastní. Vím, že jsou teda nadšení, že jsou rádi, že něco takového tady existuje a myslím si, že to byli hlavně oni. Nevím, tak vlastně jeden z těch motivů vlastně a takového toho obsahu, vlastně, který děláte a který byl předmětem toho posuzování, je vlastně to seniorské, dá se říct, unikátní centrum. Vy děláte více než 200 akcí za rok, máte tam asi 1000 seniorů. Tak v čem je unikátní? Co vlastně je tak jako zajímavé na tom vašem centru? Unikátní je to v tom, že vlastně seniori dělají pro seniory. Pokud máme nějaké akce v našem programu, tak všichni lektoři dělají dobrovolně, jsou to seniori, který jsme oslovili, když jsme to centrum zakládali. Takže například, když cvičíme jógu, cvičí Jindřiška Fousková, která je dlouholetou cvičitelkou jógy. No, ale už je taky dáma 60+. Vy těch věcí tam máte celou řadu, to jsou počítačové kurzy, angličtina. Kurzy, angličtinu, to nám vedou, to máme dva kurzy angličtiny. Vedou Dáša Vondrovicová, která je taky dáma 60+. Ale další, a to je docela unikátní, když jsme vlastně vyhlašovali, že budeme, že chceme nějaký kurz jazyků, tak se nám sama přihlásila Anička Šedivá, která teda v současné době má, nevím, teď se to jmenuje Alfa, měla jazykovku, ano. Takže chce něco dělat, protože Krumlováci pro ní dělali hrozně věcí, když jsem přišla, takže chce něco udělat pro seniory a právě nabídla i tady ten kurz angličtiny a my jsme měli hodně přihlášení, tak se to docela hodilo, takže od té doby, to je od roku 2014, nám jedou tyhle ty dva kurzy. Nikdo nic neplatí. Je taky krásné. Vy máte angličtinu, pokud je na Plešivci, jogu cvičíte v Městském divadle. Ano. Řekněte mi, co tak jako dneska nejvíc seniory baví? Co tak vyhledávají? Nejvíc vyhledávají pohyb. Aha. Pohyb, ty, který ještě můžou teda. Pohyb, to znamená, že ta joga je baví. No a potom teda, a to vedu já, turistiku. Čili my chodíme jednou, někdy i dvakrát týdně po Šumavě, nebo po Novohradských horách, nebo po okolí Krumlova, a nebo vyrážíme, pokud teda to zvládneme, veřejnou dopravou i dál. Budějovicko a tak dále. Vy nejenom tu turistiku, přesně jak říkáte, provozujete tady, ale vyjezdíte i na delší výlety. Tak to, co třeba máte teď aktuálně v letošním nebo v loňském roce za sebou a naopak, kam se těšíte? Takže začnu letošním rokem. Teď jsme chodíme tedy každý týden, jednou týdně nejméně, protože všechny dny máme obsazený. Nemáte čas vlastně. No. No tak všichni se nezúčastňují všeho, vlastně. To je pravda. Takže letos na delším pobytovým výletě jsme byli v Krkonoších, protože my jsme tam s mým manželem jezdili každý rok. Takže si to můžu troufnout tam vodit dámy. Na týdenním pobytu byli jsme ve Špindlu, chodili jsme kolem Špindlu. Loni na tom dalším pobytu jsme byli opět v Krkonoších, v Peci, protože leckterá dáma tam nebyla, čili chtěli na Sněžku. Takže jsme byli tam a předtím ten rok taky turistika, to jsme byli v Českosaském Švýcarsku. Nádhera taky. No a předtím to nebyla turistika,
to jsme tak začínali jako ty další pobyty, jsme byli v Bratislavě. Mm-hmm. No. Tak to máte hodně pestrý. A třeba v těch Krkonoších vyjedete si třeba lanovkou na Medvědí, jdete třeba jasný, k pomníku Hanče Vrbaty. Jako, no jistě, jo? To byla naše první túra letos, takže jsme šli k pomníku Hanče Vrbaty, šli jsme na Pramen Labe a nešli jsme Labským dolem dolů, ale šli jsme po hraně Pančarských vodopádů. No a myslím, že jsme si jeli lanovkou zase dolů. Tak to jste teda dobrý, protože no, to jsou krásný tam túry. A poslední túru jsme měli, no, musím říct, že jsme měli dobrý počasí, jenom dvakrát jsme zmokli, což je ideální. Jo. Někteří si mysleli, že to počasí nic moc. No bylo krásné, to známe. My, když jsme tam jezdili, tak nám třeba celý týden pršelo. Jo, tak na horách je to nevyspytatelné. No, no, kolik se vás tak sejde, že takhle vyjedete tady třeba? Tady na tuhle, na tenhle ten delší pobyt nás bylo tentokrát 9. No ale jinak na tu turistiku nás chodí od 11 do 16, asi 18 je nás, ale vždycky se to takhle vystřídá, že v průměru tak 11-12 nás chodí. Řekněte mi, když jste takhle aktivní, jak jste přežívali tu covidovou dobu, kdy nebylo možné se scházet a bylo obtížné cestovat? Víte, to pro vás muselo být složitý? Přežívali. Vymýšleli jsme různý kvízy, který jsme, kvízovali jsme přes Skype. Ale nejenom kvízovali, ale cvičili jsme jogu přes Skype. To bylo ale asi tak všechno. No. A to jsme dělali dvakrát, třikrát týdně, takže jsme, to bylo docela dobrý. No. A pak vlastně jsme na WhatsAppu, naše turistická skupina, no tak to bylo takový různý. No. Takže dnes se hlavně věnujete turistice, dá se říct, cvičíte jogu. Je ještě něco třeba, co vás jako baví, naplňuje? Cvičíme, ještě jsem tam určitě na něco zapomněla, ale my ještě děláme různý přednášky, třeba historický. Tak jsme zlanařili jednoho roku, už to bylo ještě před covidem, pana Jiřího Veselýho, historika, senzační přednášky. Nebo zase využíváme dámy, které rádi cestují do zahraničí, takže děláme takové cestovatelské přednášky. A vy taky tančíte ale ještě? No, tančíme country. Tančíte country. A to tančíte kde? V té boudě na Špičáku. Aha. Řekněte mi, jak jste si užila svůj večer, protože on to byl večer váš, samozřejmě těch dalších finalistek českokrumlovských a českobudějovických, ale vy jste opravdu poslední chvíle nevěděla, že budete tou hlavní dámou večera. Ne, nevěděla jsem to, opravdu jsem to nevěděla, neprozradili mi to vůbec. Ty dvě dámy, které byly nominované, tak jsem vůbec neznala, takže jsme se seznámili tam. No, večer jsem si užila v nějakým Rauši. Bylo to pěkný, no. Jak jsem to nečekala. A nečekala jsem ani, že bych to mohla být právě já, která budu tou ženou Českokrumlovska. Tak mě to strašně překvapilo a chvíli úplně rozhodilo. Ne, ten večer byl krásný. Já bylo, myslím, že, bylo to krásný. Bylo to krásný. Užila, že byla jsem na takovém obláčku, bych řekla. Ten sociální rozměr a vyhlášení vlastně těch žen Českokrumlovska, Českobudějovická bylo vlastně takovým vyvrcholením vlastně toho Moda Fashion Day. A myslím si, že jako to všechno dohromady do sebe zapadlo. Vy jste vlastně po odchodu z městského úřadu, protože jste dlouhá léta pracovala v Českém Krumlově na městském úřadu, k tomu se ještě dostaneme, tak jste se věnovala i přeshraniční spolupráci s Rakouskem potom. No, ano, a to bylo právě na univerzitě třetího věku, kdy už jsme měli ty 3 roky odstudovaní a paní docentka Šemberová, která to tam v podstatě vedla, nám nabídla, že bychom mohli pracovat na těch přeshraničních projektech. A my už jsme tady měli trochu zkušenosti ještě z radnice. Nebo když už jsem nebyla na radnici, ale dělali jsme projekt telekontaktní tísňová péče tady pro město, pro pečovatelský domy vlastně. A získali jsme asi 100 000 eur. A ještě další a další projekty jsme dělali. Některý se povedli, některý ne. Tak už jsme měli trochu zkušenosti, tak jsme s paní docentkou na tom spolupracovali.
No a ty projekty se týkaly přeshraniční spolupráce se seniorama. Museli jsme si najít nějakou skupinu, to nám dalo taky práce. Ono vlastně je to už 13 let, kdy se vlastně věnujete těm seniorským projektům, ale třeba taky říct, že těm sociálním jste se věnovala i předtím, protože s ICOSem jste taky spolupracovala, tak o co přesně se jednalo? S ICOSem jsme spolupracovali nad komunitním plánu sociálních služeb, který teda tvoří, já myslím, že to pořád pokračuje, město. Byl to první a druhý komunitní plán a já jsem byla v manažerské skupině senior, manažerka skupiny pro seniory, takhle. No a pak vlastně jsme dělali ještě programy pro ten klub důchodců na tom Vyšehradě. Taky jsme dělali pro ně různé zájezdy. Jo, o zájezdech jsem zapomněla mluvit. Tak nám řekněte, co vás čeká. Víme, že už jste byli v Krkonoších, no, kam chodíte, ale kolem Krumlova, ano, ale co vás čeká? Kolem Krumlova, no, nejenom Krumlova, máme Šumavu celou schozenou. Já už nevím, kam bych vymyslela Novohradský hory taky. No, ještě jsme teda začali dělat poznávací zájezdy už v tom roce 2010. Kdy jsme to naše IČKO, tomu říkáme Informační centrum seniorů, když jsme ho zakládali, tak už první byly poznávací zájezdy. Takže my jsme od toho roku 2010 do roku 2019, nevím kolik, ale pětkrát do roka byl poznávací zájezd a zastavil nás koronavirus. No a teď už... Teď se to těžko startuje už, co? No... Oni už tenkrát byly takové podmínky, kdy ty řidiči museli dodržovat 3-hodinové přestávky, museli, nesměli překročit 15 hodin a tak, že já jsem to musela čím dál tím víc omezovat. My jsme měli vždycky nějaké město, to jsem domlouvala, průvodce po městě, nějaký hrad, aby to bylo zajímavé, ještě něco k tomu. Pak jsme to museli trošičku jako trochu omezit. No a teď už, já nevím, už... se nám moc do toho nechce. No. Jo, tak i ta Šumava, ty Novohradské hory tady kolem jsou přece krásný. Já vím, že to všechno už máte nám, prochozený, ale... Ale to nevadí, může to se nevadí. K nám kdokoliv připojit. Programy dáváme do kulturního kalendáře naše. Máme je v tištěné podobě, na Facebooku, na webu, všude možně i co jsou. Vy jste ale taky výrazná postava městského úřadu v Českém Krumlově, protože jste tam leta letoucí pracovala a taky jste prošla řada odborů. Vy jste získala spoustu zkušeností, kde vlastně všude jste byla přítomna. Já jsem tam nastoupila, mám to vůbec říct. No určitě. V roce 69. Nastoupila jsem na místní hospodářství. Tam jsem byla několik let. Pak jsem přešla na odbor školství, to byl ten školství a sociální věci a zdravotnictví. No a po roce 90 někdy, 92 nebo 3, nevím, jsem se stala vedoucí toho odboru. No. Když jste odcházela, tak jste tušila, do čeho jdete, že vlastně budete mít možná ještě méně času, než jste měla v práci. Bylo to těžké rozhodování skončit, to si myslím, že je pro každý. Tak vy jste aktivní, takže prostě to chápu, že to pro vás dvojnásob. No. Bylo to hrozné, ale prostě věděla jsem, že co mám za sebou a co zase ještě můžu vlastně dělat pro lidi, ty, co už nejsou nezaměstnancem, nechtěla říct, co už nejsou v pracovním procesu. A třeba ani neví, co by měli dělat, nebo do čeho se zapojit, nechce se jim být pořád doma, nechtějí pořád lídat vnoučata. No, tak jsem prostě vymýšlela takový záležitosti. Tak na vás je vidět, že pořád máte chuť a elán něco vymýšlet a organizovat, takže to vás asi neopouští. Ne, a to mě neopouští. Já jsem si vzpomněla, když já vždycky doma, teď už to... Říkám míň, ale řekla jsem, já mám nápad. Tak můj muž, ten už úplně šílel. No ale já mám zelenou doma. To je fajn. To je všem. Tak já jsem moc rád, že jste přišla k nám do studia. Přeji vám pevné zdraví hlavně a ať vás pořád elán provází a neutuchající energii. A budu se těšit zase někdy příště. Já děkuji za pozvání. Naším dnešním hostem byla Františka Kuncová,
Žena Českokrumlovská roku 2023.